Ladies and gentlemen, vítáme vás u novýho videjka. Dneska tady máme Kamiliuse, který už prostě dává kouř všem a ladí techniku ostatním. Dneska se podíváme vlastně na to, jak to vůbec probíhá. Doufám, že to je slyšet, že nemáme mikrofony. A zaměříme se na techniku sneče neboli trhu do polodřepu a odpoledne jedeme trh do techniky. Takže to sledujte a pojďte se s náma zdokonalit ve vzpírání. Máme tady reprezentanta, který přijel s Kamilem, Peťa, vlastně závodí v kategorii do 67 kg. Teď tady dal trojku na overhead squat, neboli dřebe v spažení na úzko se 100 kg. Je super, že vlastně uvidíme i z první ruky, jak to má vypadat, jak ty techniky prostě se dělají správně. Na nás zase bude vidět, jak se dělají nesprávně a musíme to prostě sladit. To je vlastně zároveň první cvik, dopolední fáze, dřeb na úzko ve spažení. No, jsem to popsal dobře. Neboli overhead squat, close grip. A takhle uděláte dva trhy. Jo, to jsou tohle do pola, jo? Do té fáze maximálně můžete zajet na úkor potom té váhy, kterou tam naložíme. Jo. Servuj. Čumí na mě kamera tady. Tak, jak už Peťa ukázal, jak má vypadat snatch, do polodřepu, neboli trh do polo, to je vlastně hlavní cíl dnešního videjka, aby jsme vám něco předali. Takže takhle nějak ideálně by to mělo vypadat. Něco si přidáme, Kamil nám mrkne na techniku, necháme k tomu říct i něco Kamila, co je důležitý, na co si dát pozor, jak se úplně od začátku postavit té ose, ať prostě to tam lítá na tom tréninku a zvedáme větší rakety. Tohle si prostě nemůžeme nechat pro sebe a musíme vám to prostě předat. Čau. Peťo, řekni nám, jak je možný tohle zvednout a jaký jsou vůbec tvoje výkony. Musíš mluvit trošku na hlas, protože nemáš mikrofon. Jak je to možný? Je to asi 20 letý trénink, neustálý. A jinak, mám trženo 140, nadhozeno 181. Když teďkon cvičíme ten polodřev, tak mám utrženo 131 do polodřepu, takže možná proto to tak je. Ty bude super, neuvěřitelný, ty vlastně závodíš do 67 kg. Máš před sebou nějaký závody teď, nebo připravuješ někam? Takže připravuju se na mistrovství světa a vlastně já mám takový čtvrtý týden přípravy, takže to je ještě takový spíš silový než technický. Ale pár tipů, nebo třeba jeden ten největší, protože pak se k tomu zase vrátíme. Co je důležitý prostě při tomhle snatchi si hlídat a dělat? Asi je to třeba teda komplexní nějaká úprava, ale co třeba podle tebe je nejdůležitější? Tak jako základ je prostě to zvedat rovně, nezvedat první, neudělat první pohyb jako s tím zadkem nahoru, potom to může jít celý, jako takhle dopředu, pak se to honí různě a hned vlastně, jak se to trhne, tak se musí zafixovat ten vršek, jo. Budeš ještě víc kilo teď, nebo necháš na kilo? No, jo? Jo. Tak to sledujte, protože to je rychlost, to je neuvěřitelné. To. Tak, Kamil, jdem se podívat na ty sneče.
Na ty skurvený sliče. Ani jeden neumí to dát, jo. Ale jo, snaží se to. Lepší se to, vej, prostě dělatí. Co jsou nějaký základy, třeba 3-4 body, kterých se máme držet, aby jsme... Body. Teď jsme to tady zkoušeli. Úplně prvotní, co je, naučit se u tyčinky sedět. Ten poses je hrozně důležitý. Jo. Takže prostě nemít široko nohy, abyste je měli kam rozhazovat. Jo. Ramena by měly být před osou, prohnutý záda a vždycky se to rozjíždí nohama. Záběr od země je pomalej, od kolence taky tak zrychle. To je asi jaký první bod. Druhý bod. Každý kolosvěťák se to snaží nakopávat, ale vůbec neví, jak se to nakopává. Nakopává i to rukama. Takže odstranit nakopávání, snaží se to fakt táhnout jenom do toho výtahu, takže zakomponovat ty výtahy do toho tréninku. Třetí bod je asi takový, Václav třeba už to docela zvládá, takže když byste chtěli trénovat a chtěli jste vyloženě spírat, tak Václav vám poradí, protože si opravdu vždycky z toho něco vezme. Ale má tam taky chyby, že třeba nahoře prostě nezakomponuje do toho ty trapezy, ty ramena, aby tu činku stáhnul k tomu tělu, pak mu to lítá od těla. Když mu to člověk řekne, tak to udělá dobře, takže je vidět, že ví, co dělá, ví, co chce, takže to trénovat umí, takže jsem dobrý kost, že mi jako můžete klidně přijít a zkusit si to tady zvládnout. Tyva, jsme dostali no. Samolepu teď, děkuji. No, tyva, reklama je v prase, ještě, že nejsem hezučký. Jdem zvedat. Ladies and gentlemen, vítejte v druhé fázi tréninku, jdeme pro pady, neboli spády před trhem do techniky, což je snatch, squat snatch, říkejte si tomu, jak chcete, jdeme se podívat, rozehřát a pak se vrhneme na technický trh do dřepu. Potřebujeme, abyste udělali ten výtah. Peťo, udělej jim výtah. Výtah a z tohohle jste přešli do toho trhu. Jo? Tak jenom smeče. Víš, co to je? Víš, co to je smeč? Smeč. Smeč. To je nějaký volejbal, člověče. Jo, taky. No, nebo tenis? Oboj. To je technický trh do dřepu. Co bys k tomu řekl? Co bych k tomu řekl? Říká se tomu trh soupeří. Jo. Český trh soupažný pro všechno, no. A je dobře, dneska je jiná roba, no, děláme sliče. Kluci mají na čem pracovat, samozřejmě celý den se tomu věnujeme, vypadá to dobře, no, ty pohyby tam nějaký jsou dobře, je vidět, že tady s Vaškem prostě nějakou tu práci dělají, no, ale prostě jak říkám, nikdo nikdy nebude dokonalý, takže se to musí pořád pilovat, takže ty kluci mají teď plnou straček a musí se to všechno poskládat. Co je zapotřebí zase? Zase. Zjistili jsme, že nejvíc hraje koncentrace na osu. No, musíte být soustředěný. Mají z toho vyloženě jako takovou legraci. Přijdou k tý čince a vlastně 10x za den jim řekneš, běž až k tý čince, pak si k ní zasedni ramena před osu. Nikdo to nedělá. Jo, přijde k tomu tyhle, jo, a prostě jak když točí zmrzlinu a myslí si, jo, tady točí zmrzlinu, tady to dávat. Ne, neexistuje. Prostě musí si uvědomovat ten pojem. Poses, jo, zase sedět u činky, přijít, tam to začíná. Jo, když špatně sedíš, už v životě nezačneš dobře. Jo, takže dneska to ladíme, nechodíme žádný těla, je vidět, že ty kluci na to jako mysle, jo, soustředí se, takže jsou tam i pokusy, které jsou dobrý a potřebujeme, aby si to uvědomili. A hlavně, když ten pokus dobrý udělají, tak víme, že to z nich dostáváme. Jo, a i oni sami potom cítí, že to jde, to si myslím, že je jenom dobře. Jdem na to. Jdeme. Tak Kamil, máme odzvedáno, vlastně první na řadě byl snatch alias trh, co bychom k tomu řekli? Všichni o to ví? Všichni o to ví, úplně vyřízený všichni. Vyždímaný. No. Dneska jsme jim dali zabrat, ale říkám, když se to lidi učí dobře, tak to vždycky může dopadnout jedině dobře. Jo? Nehledáme žádný dokonalosti, ale aby prostě ten poses u týčinky a vůbec rozjetí tou týčinky, aby to prostě sedělo tak, jak má, jak to tam sedí.
Jo, všichni zjistili, že to opravdu tak je, protože jim to dávalo smysl. Všichni na to koukali. Jo, takže když to viděli, tak řekli, jo, ano, je to pravda. Jo, fakt nám to dává smysl. Jo, protože je spousta trenérů, jo, ale myslím si, že ne všichni vás to natrénujou. Jo. A myslím si, že tady jsme zapracovali, i ten Vašek to vidí, že na tom Vaškovi ten posun je jasný, že se známe už léta, takže tam už jsou prostě drobnosti jako u každého spěrače. Jo. Když chodíte prostě už kila, tak prostě jenom přidáváte a vždycky tu chybu uděláte. Jo. Nikdy se nevidíte, takže když tam potom je ten člověk, co to vidí, vždycky se to dá udělat líp. Jo. Je třeba si brát ty rady k srdci. No rozhodně, no. Nechce to jedním uchem dovnitř, druhým uchem ven, ale prostě to opravdu zkusit a ty rady tam jako používat. A když jste tady banda, všichni to znáte, nebo to vidíte, jo, tak to prostě začleňovat do toho. Jo. Pak je to jednoduchý prostě. Hele, velký asi nebo největší problém jsem viděl v tom, že všichni mají naučenou nějakou techniku a takový to nakopávání. Jasně. K tomu by si mohl něco říct, protože u těch snečů i vlastně u klínů to pak lítá někam, kam nemá. To určitě. Všichni klasujťáci v České republice se to snaží nakopávat. Jo. Ale jenom z důvodu, že si to někde nakoukali a mysleli si, že to nakopávají. Nenakopáváte to. Děláte to špatně. Jo. Mlátíte do toho rukama a to prostě špatně. Jo. Tady, B-Cross Gym, ty lidi na tom teď pracují, ví, jak opravdu to funguje, ten rozjezd a ta dráha, ty činky. Jo? A najednou přichází na to, jak to nakopnutí přichází. Určitě ne tak, jak to děláte. Jo? Takže když budete chtít, klidně si o ty rady buď někde, někam si zavolejte, nebo přijďte sem za Václavem. Vám je sám ukáže, jo? To prostě v jednoduchosti je síla. Jo? Samozřejmě, není to tím, že byste prostě nemáte ty trenéry, jo, který by vás to učili. Já to chápu prostě, jo, prostě crossfit se rozmoh, spěrecké disciplíny tam patří, trh nad host tam je taky, jo. No a kde se to jako máte naučit, jo, ale když se něco chcete naučit pořádně, tak vždycky vyhledávejte opravdu ty lidi, kteří tomu rozumí, jo, pak se to naučíte dobře. Mohli bychom zmínit vlastně tvoje třeba výkony, který jsi měl v, já nevím, třeba ve 20 letech, v 25, ve 30 letech, jak se tvůj snatch posouval? Určitě úplně jednoduchý to bylo, jo. Já když jsem přišel, tak vlastně 11 let, malý děcko, jo, dvě bedinky, osička, jeden trenér, učí tam od rána do večera do vás a prostě se to učíte, uběhnul nějaký roky, jo, no tak třeba ve 14 jako žáček, no tak 65 trh, 80 na dost. Jo. V 17, tak tam už to bylo 135 trh, jo, a 170 nadhoz. Jo, ve 20 už to bylo 160-200. Jo. Pak jsem ukončil kariéru, v roce 2012 jsem se vrátil. A vlastně za nějakých půl roku tak jsem dělal zase nějakých 163-207. V roce 2015 už to bylo 175-225. No a teď jsem prostě furt stabilně, když trénuju, tak 180-230, jo. Ten progres tam je, samozřejmě člověk přibírá, jo. Když mi bylo 11, měl jsem 69 kg, 70 kg, dneska mám 1,85 m, vážím skoro 106 kg, jo. Takže, ale je to zase jenom tím, jo, prostě dřepete, když jste žáček, dřepete 60 kg, jo. Dneska dřepu 350, jo, a prostě mi to přijde normální a všichni na mě koukají jak na mimozemšťana, jo, vyhoženě. Jo, takže když rostete, prostě přibíráte, svaly rostou, jo, a tak to prostě je, takže si myslím, že když ta práce tam bude a ty lidi se na to zaměří, tak se v tom jenom zlepší, jo. Chce si to fakt něco odníst z toho, jo, než jako vlastně přijdete, někdo vás jako otrénuje, myslíte si, jak vás otrénoval, jo. A vlastně uběhne 14 dní, toho člověka už nevidíte a další půl roku, rok, dva, tři, třeba nic neděláte, no tak už z toho nikdy nic nebude zase, jo. Bude to tam, kde to bylo. Jak často zařadit trénink na trhy, aby se v tom člověk zlepšil? Berme no, to je na to týden tak, třeba. Je to takovýhle, když to vezmeme během toho týdne, jo, tak prostě měly by tam být aspoň dvakrát do týdne ty polodřepy i ta technika, jo. No a mezi tím samozřejmě takový ty, musíte dělat dřepy, abyste posilovali nohy, mrtvoly, abyste posilovali záda, jo, striktní tah, abyste prostě posilovali ty ramena, jo, prostě všechno musí být silný, jo, nemůže být silná jenom jedna partie, musí být všechno silný, jo. No a samozřejmě furt zmiňovaný stretching, jo, ten tam prostě všude chybí, jo, přijdete někam mezi crossfitáky, já jim to nezaznívám, on je k tomu nikdo nevede, to je prostě jednoduchý, jo.
Ale ten stretching po tom tréninku, žádný, uděláme si doma, ve sklepě nebo na zahradě. Tam už to nikdy neudělá. Vždycky v tom gymu. Neuděláte to tam, už to neuděláte nikdy. Jo? A zásadní chyba je, když přijdete na činku, jo? Teď máte tady 12 lidí na trénink a najednou ty lidi jako jsou tuhý jako blázen. Jo? Tak jim prostě se snažíte vysvětlit. My nejsme žádný trojbojaři, nebo já nevím co, nechci tady nikoho hatit, ale vím, jak to je. Jo? Ale spěrači musí být protažený, jo? Rychlý, dynamický, silný. Jo? Prostě kombinujete spousty věcí dohromady, jenom abyste dostali činku na hlavu. Jo? A potom, když ty lidi zjistí, jak to funguje, tak najednou koukají, to snad není ani možný. Jo? A já říkám, ano, je to tak. Jo? No a... Takže takhle to funguje a Václav to zná už, ten to ví, jo, ale chce pro vás něco, tak máte tady odpověď. Je super, že vlastně i lidi to mohli dneska vidět, protože Peťa vlastně zvedal a to je prostě úplně neuvěřitelný, jaká je to rychlost, prostě jak se po tu činku dostane a to váží 70 kilo. To je neuvěřitelný a dvakrát tak těžkou váhu prostě dostane nad hlavu s takovým jako klidem, to je fakt určitě, jako... Jo, když já třeba mám 155 kg, tak prostě trhám a prostě se po tu činku musíte dostat co nejrychleji, s neuvěřitelnou dynamikou, jako jo. To prostě nějaký člověk, který používá jenom tahovou sílu, jo. Třeba, já nevím, trojboj, benchař, jo, strongman, to si to neumí ani představit, tohle, jako. Jo. To do sebe dostat, jako není žádná sranda, my to do sebe dostáváme 25 let, jo. Teď se to tady snažíme prostě během roka dostat do pár lidí, jo. Samozřejmě jde vidět, že prostě tím, že Václav už před nějakýma rokama do sebe dostal ode mě nějaký rady, dostal tam tu techniku, tak samozřejmě i ty lidi, co tady k němu chodí, tak nejsou úplně marný, jo? Že přijedete kamkoliv jinam, tak jako si říkáte, Ježíši Kriste, jo? Ale zase oni za to nemůžou, jo? Protože to fakt jenom nakoukají a myslí si, že to je takhle, ale prostě funguje to úplně jinak. Jo? No, za mě pecka. Lidi, těšte se na další díl, kde vám ukážem nadhoz, alias Clean and Jerk. Kamile, děkuju, že jsi přijel. Sledujte Kamila, sledujte mě a vidíme se v dalším díle. Určitě, jo. Klidně, když budete chtít, napište, můžeme se domluvit, zajít někam jinam, jo. Pozvat Václavovu bandu klidně někam do Prahy, když byste tam měli místo, můžeme tam něco domluvit, jo. Když tam bude 40 lidí, vezmu těch spěračů víc a uděláme prostě něco velkého, jenom aby prostě ty crossfitáci se naučili dobře zvedat a vyhýbali se těm zraněním a mělo to prostě nějakou tu rovinu, nějaký ten smysl, jo, který tam zatím není a je jenom někde. Jo. Takže já děkuju za tu možnost, že tady můžu bejt, jo, něco těm lidem předat, jo, udělat nějaký video, ukázat to i ostatním, jo, ty lidi si to zkouknou, zjistí, ano, hele, asi na tom něco je, jo, prostě pár crossfitových klubů, který už třeba i některý zanikli, tak prostě to zkusili a to, co viděl Václav a ty ostatní tady, tak vlastně viděli i oni. Jenom dobře, jo. Takže sledujte nás, sledujte Václava, jo. Komunikujte s náma a můžeme to zlepšovat po celé republice klidně. Jo, tak se mějte hezky, já vám děkuju a snažte se prostě s tím něco udělat. Na viděnou příště. Ahoj. Čau, čau. Řekl jsi to moc hezky nakonec. Viď? Jsem změknul, kurva.